today held for renowned archaeologist Lara Croft. 'Tis a sad day, Winston. She will live on forever in our hearts. Surely, Winston. And for this is but a memorial service. There may yet be news from Von Croy in Egypt. Indeed. We can only hope and pray that she may yet return to us. But I fear Von Croy digging in the hopes of discovering her alive may only be met with black reality. Indeed, indeed. Čauky, mělky, nazdar lidi. Zdraví vás Inadep. A vítám vás už u 5. dílu z mého dokumentárního seriálu Evoluce Tomb Raider. Díl 5. Tomb Raider Chronicles. A proč tak smutně? Jako snad nějaký funus to vypadá. No, on to funus vlastně je. Drazí pozůstalí, sešli jsme se tu dnes, abychom uctili památku legendární britské archeoložky Lary Croft. Už je to rok, co nás opustila. Všechno přežila, ale únik při tom, když porazila Anubise z jeho hrobky, se jí stal osudným. Pyramidy jí zavalila. A my jsme tady dneska, abychom si společně se Jeanem Ivesem, jejím komorníkem Vincentem a svatým otcem Patrickem Lang zaspomínali i na její první dobrodružství. Ke grafice toho není vůbec co říct, protože všechno tady bylo, Lara už uměla šplhat po stěnách, myslím jako ze zhora, prostě jak v opice, když se tomu říká monkey swing. Už uměla prostě všechno, jaký sprint, taky to oblizání stěn. A abych začal nějak chronologicky, tak nejdřív začneme dějem, na úroveň se podíváme až pak. A nejdřív malý spot. In a life full of adventure, so much is unseen. She will live forever in our hearts. We'll be right back.
Tady vlastně v tom Tomb Raider máme hned několik příběhů nápady, které se vlastně do těch dílů předtím nějak nedostali. A první mladé dobrodružství začíná už v jen věku v 16 letech. Jo, teďko ještě návrat Tomb Raider Last Revelation. Říkal jsem, že Lara umřela v 37 letech, ale chyba, protože jsem si krapek popletla rok. Protože ono jí nebylo 16, v roce 1978 až 1984, takže z toho vyplývá, že bylo teprve 31. Příliš pozdě na klub 27 a příliš brzo na Kristova léta. Kristova nohu. A tento příběh začíná tak, že otec Patrick vyjíždí na nějakou tu plavbu do Irska, aby prostě se zbavil těch ostatků nějakého toho přízraku, co tam je. Jenomže Lara takhle, když to zazehne, si řekne, to bych měla taky omrhnout. Takže už vlastně těch 16 letech měla prostě chuť objevovat a prostě jí to tam hnalo i přes překážky ke hvězdám, až Bůh ví, kam prostě byla ochotná zajít v tom věku. Jak jsem říkala, prostě přízrak nějakého ducha v lesních, takže tuto úroveň je taková trošku blbá v tom způsobu, teda tuta část, což je vlastně zase, každá část má tři úrovně. Takže tuci tři úrovně jsou takový těžší v tom, že vlastně nemáte žádné zbraně, takže musíte většinou prostě jenom uhejbat. A je tam hodně logických hádanek. V tom je tuta úroveň specifická. Pak tady máme kopii osudu, to se Lara prostě vydává do té ruské základny, až pak tajně skočí do ponorky, kde je teda uvězená velitelem, ale to už samozřejmě jen tak dlouho neudrží, a potají uniká a vydává se proto kopii osudu, který je zrovna přesně tam, kam mezi tím dopluje, protože ho samozřejmě chtějí taky se ho zmocnit. Jenomže když se pak vrátí, Laru div znovu nezajmou, ale stane se opět nehoda, takže se ponorka začne potápět. To je konkrétně jedna skutečná ponorka, už jsem zapomněla, jak se jmenuje, ale to nějak tak nevadí, že toto je vážné skutečné místo, že prostě Rusáci vypustili nějakou ponorku v roce 1997 a už v roce 2000 se potopila, takže fakt jako moc dlouho nevydržela. A my tam teda najdeme zraněnýho toho kapitána, který nám teda povolí uniknout a se všema ostatníma se to potápí, jediná Lara zase opět to přežije. Pak tady máme další, což je můj zatím nejoblíbenější, protože do toho dalšího jsem se nedostala, je Mercury Stone, Mercury Cavern. To se odehrává celý v Římě. A začíná to teda v té opeře, kde prostě ti odlady odkoupit Lassen a Pierre, ten kámen prostě. A ona tam jak na začátku říká, že já neobchoduji s opicí takzvaně. Takže Lara jim čmajzne ten kámen a potom, co se dostane na to trénský náměstí k tomu chrámu, tak tam právě je ten boss, trojhlavý drak. Takže tím pádem vlastně má Lara tak trošku štěstí, neštěstí, že se tím pádem zbaví. Vlastně na Pierre to nevím už jak skončil a pak už by mohla otevřít vlastně ten chrám za tím drakem, ve kterém je ten kámen. Já jsem říkala, že ho má, to jsem nějak zamotala. Ono ho nejdřív měla, ale pak už ho zase neměla, no. Jak by ho tam nehledala. A pak teda musí projít celý koloseum a zase překvěle nějaký ty oživlý sochy, aby získala ten šutrák takzvaně. Pak tu máme poslední misi, což je jako Mission Impossible. Říkám, když vám řeknu masařka z Chronicles, tak se vám určitě vybaví prostě, jak jsem natáčela Rise of the Tomb Raider, jak tam byl právě ten skin z Tomb Raider Chronicles, tak Laru v těch brýlích a v tom přehavým černým koženým obleku prostě, to je ono. A to zase Lara pátrá po tom Irisu, který je prostě v nějaký mrakodrapu, který je prostě hrozně střežený, ale máme sebou hackera, který nám prostě bude mykat ty dveře a radí co a jak dál. Takže tam jsou takový ty různý lasery, prolejzání, všech tam má tyhle věci.
A taky ten styl, který se tam objevil. Říkám, že to mělo být taková akčnější technická úroveň. Jako akčnější film způsobu, že se pak musí opatrně. A Lara nemá právě ty své ty dvoupistolsti typický. A nějakou tu, no, Eagle. Já nevím, jak je to česky, no. Která právě pomůže zlikvidovat ty nepřátelé v dostatečné zájemnosti, takový pejc odbouchnete do hlavy a nazdar. A tímto vlastně skončila další etapa Tomb Raideru. A to už začali makat na dalším projektu, takže nebyl to ještě poslední díl od Core Design. Ale to už se jedná dalšího dílu, o kterém tady se teď bavit nebudeme, protože ten díl byl hlavně ze Sezony Chronicles. Takže to by bylo od 5. dílu z mého dokumentárního seriálu. Tak všechno, takže nazdarujeme se příště.